abyste se zorientovali, tak vždycky všechny ty domy tady na té straně, no, ty vsi, jsou orientovaný stejně. Byly orientovaný štítem k tomu potoku. Takže štít je tam a tam byla ta jizba. Takže takhle, když si to dáte, tak tam stojíte. Takže tamhle, kde je ta holčička v růžovém tričku, tam máte vstup. Takže tudy se vstupovalo do domu. Ona jakoby takhle mohla vstoupit do domu. A teď tam vstoupila. Vstoupila do síně. To je to Ačko. To je zhruba tady ten prostor, kde stojí tady ta vaše skupinka, řádově takhle ještě dozadí. A ta síň byl takový jako komunikační prostor, odkud se pak šlo, buď do té jizby nebo komory. Teď všechny ty domy, víceméně tady na Pfaffenschlagu, jsou takhle uspořádaný trojdílny. Možná taky rovnou řeknu, že tohle uspořádání vlastně předcházejícím období, řekněme toho 13. století, nebylo a ty domy byly většinou dvoudílný nebo samostatný. V tom slovanském období byla jedna polozemnice, zemnice, byl to jeden prostor a pak měly nějaký komory jako vedle v další budově. Tohle je vlastně první doklad takového toho vývoje, že už máme ten trojdílný dům. Jinak tenhle trojdílný dům, pokud jste byli někdy v nějakém skanzenu, a tím myslím skanzenu třeba z 20. století nebo jako z 19., určitě jste si všimli, že ty domy vlastně jsou do dneška stejný, nebo jestli máte nějakou starou chalupu, tak vidíte, že někam vstoupíte, je tam předsíň a pak je jizba a komora. Je to pořád ta stejná věc. Ta jizba, to je teda ta místnost, ještě tam vzadě, jo, ono je to tak jako na hraně, tady už je to vidět jen tak lehce v terénu. A to byla ta jediná obytná místnost v tom domě, principiálně. Ta místnost, ten dům, ta místnost byla roubená, to znamená, že je postavená ze dřeva, z kuláčů, jen měla nějakou kamennou podezdívku. A jak vidíte pec, tak většinou se našlo v té izbě nějaké topeniště. Jo, takže to byla vytápěná obytná místnost, kde vlastně bydleli. Jo, měli tam nějakou lavici, něco na čem seděli, kde vařili a kde žili. A byla to jediná vytápěná místnost. Zatímco ta komora, to jsme tady, tady ještě tak jako rozčleněná na dvě části, to často bylo, takže já stojím tady v té menší. A tady, kde ty trampové si udělají ohniště, ty to nepochopili, ten historický vývoj, jo? Protože tohle není vytápěná místa. Tahle byla právě studená, ta komora, to byly skladovací prostory, prostě studený prostor. Jo? Takže oni směli udělat ohniště tam, ale je to tady ve stínu, udělají si ho tady, jo? Tady to přesně obrácené. A teď všechny ty půdorysy těch domů, kde půjdem, tak si budete moct jakoby trošku prohlížet sami, někde vás orientu, ale v principu, když se vrátíte k tomuhle prvnímu obrázku, Ačko je vždycky ta síň, B je ta jizba a C je komora. A z té jizby, z té teda teplý místnosti roubený, zatímco tyhle byly kameny až jako do patra, tak z té jizby vlastně později vznikla taková ta světnice. Jo, jako ta místnost, ta obytná, zase když si vybavíte nějaký starý dům z pohárek, z filmu, ze skanzenu, ta hezká místnost, kde se bydlelo, to byla ona. Samozřejmě ta pec časem, protože ten prostor byl zakouřený, že jo, nějaká pícka, to bylo jako otevřený ohniště na nějakém vyvýšeném prostoru, třeba zaklenutý, tak tam bylo začouzeno a podobně. Později v průběhu středověku a novověku vzniká tam ten komín, který vám odtahuje to pryč, takový ty černý kuchyně. Ta jizbe se stává světlejší a tím, že je světlejší, tak je to ta světnice. No, to je ten prostor, vývoj i těch slov. Takže ta obytná místnost tady ta. Můžu teda dotaz? Dejte. Říkala, ta pec tady neměla komín? To šlo nějakým oknem otevřeným? Oni tam jako často, to bylo tak, že ta místnost jakoby byla nižší a ten jakoby kouř vám stoupal nahoru jako do té půdy. Jo? A tam to unikalo těma, protože střecha, to je teda dobrý říct, takže máme podezdívku kamenou, já do nějaké výšky, různě vysoký, tahle část kamená, ta roubená, nahoře klasická konstrukce dřevěný krop a na tom došky slaměny. Občas nahoře překrytý jako hřebenáčema ještě a těma doškama to doopravdy jako čoudí ven. Takže samozřejmě je to prostě nepohodlný, nekomfortní, začouzený. Navíc v létě se vám to přehřívá, protože vy potřebujete pořád vařit, to je sporák, že jo? Takže se tam nedá vej. Takže to není prakticky. Proto pak vzniknou kamna, když máte kachlový kamna, trošku vám sálaj, ale nemoc, ono to také izoluje a odvádíte kouř pryč. Taky samozřejmě často příčina požáru. Jo, jednoznačně vám večou, tam máte tu slaměnou střechu, to je perfektní záležitost. Zvířata bydleli kde, obce a tak dále. Zvířata se dostaneme, až se dostaneme k dalším domům, tam to bude vidět. Ještě se vrátím o tu stránku dopředu, aby jsem teda jako nepřeskočila. Tady je takovej možná pro někoho trošku nepřehledný plánek, ale je to
rekonstrukce katastru, tady ten takový divný obrázek, který jsme s rafurama, je to rekonstrukce středověké osady Papinšlák, je to rekonstrukce jakoby té výměry. Jo. Takhle vlastně tady úplně uprostřed, tak je to Papinšlák, tam vidíte takový čárečky, to je těch pár domů, ale ten prostor vlastně těch několik kilometrů kolem byl vlastně katastr té obce. Kde každému domu přináleželo vždycky taková jako záhumenka, dlouhej lán dozadu. Až se budeme vracet, já vám to ukážu, teď nám tady bohužel řádě trošku kůrovec, se to tu před rokem to bylo vidět trošku líp. Na nějakých místech jsou ještě vidět ty meze, takže za každým tím domem byl jako mez dozadu, nějakých řekněme 800 metrů na dílku a na šíři toho stavení s tím dvorem, jo? Takže nějakých prostě, budu hádat kolik, třeba 15 metrů, 19 dozadu, to oni obdělávali. Proč to byl velký dlouhý lán? To možná někdo chytrý ví, možná se to učí na základní škole. Je to proto, ty to víš. A co je to ten mes? Ta mes, to je dotaz. A já řeknu ti to hned, jak povím ten lán. Tak, ten lán, proč byl také dlouhý? Proč neměli pole jako čtvercový? Přesně, vy to víte, tak nám to řekněte. Protože používali trojdílné zemědělství, no, vlastně systém šetření půdy. Teď vy máte ten kluk, těžký jako blázen, za nějakým zvířetem a ono, jako kdyby jste měli pole do čtverce, tak pořád otáčí ten kluk, je hrozně těžký. Byl dlouhej prostě dozadu, aby nemuseli často otáčet. A tady vidíte docela dobře, právě na téhle straně, oni tady byli tak vidět ty plužiny a i když byste měli přístup k lidarovým mapám, občas je to vidět i v terénu, když jedete, já nevím, vyhlídka z kopce, takových těch částech třeba České republiky, kde to není úplně rozborený, zelený, tak vidíte takový ty dlouhý, jako ty pluhy, ty plužiny za těma domama, a to jsou ty původní, takhle vlastně dřív to běžně bylo. Co je ta mes? Mes je něco, co nám odděluje dvě místa, které jsou v rovině, a pak je to jako vyvýšené. Takže buď tam byla jako nějaká zítka, nebo jenom zdrnu, něco, co je vyvýšené, takže je rovina vyvýšená, aby si věděla, kde je to tvoje pole a kde sousedovo. Že mezi tím je nějaká mes nebo sešikmená část, aby si věděla, že už nepracuješ na sousedově pole, ale na tom svém. No?